No, mobilní rozhlas je tedy podle nejenom mého názoru, ale názoru mnoha lidí, se kterými se stýkám, velice současnou potřebnou informační, řekl bych, institucí. A já dnes, ať se nacházím kdekoliv, tak s aplikací mobilního rozhlasu se dovídám to nejpodstatnější, co bych měl správně vědět jako občan tohoto města. Já bych řekl, že je to nezastupitelný zdroj informací a představa, že už bych dneska byl bez toho, je pro mě jaksi nemyslitelná. Mobilní rozhlas bych rozhodně doporučil především seniorům. Především seniori by měli být informováni proto, aby se do té společnosti nadále mohli začleňovat, aby byli také v určité informovanosti, aby byli v bezpečí. Tak bych měl vědět informace, které se dějí kolem mě, v mém městě, v mém okolí, a v tom případě mobilní rozhlas na prvním místě bych měl být mezi všemi aplikacemi.